spoliahneš sa na vesmír. On ti povie to, čo si chcela počuť, a ty to aj tak nepočuješ. To je nejaká veštiaca schýza, alebo čo? No, akože, milý vesmír, ja ti ďakujem, zlatý si, ale akože, na Roba nemyslíš? Všetci sa tu proti nemu spojíme, to je trošku divné, nie? Nie, toto nedopustím. Skrátka mu všetko poviem, všetko. Teraz sa mu pekne pozriem do očí a priznám sa mu ku všetkému teraz hneď tak. Nech to mám rýchlo z krku. Alebo až večer. Večer je lepšie. Hej, večer je určite lepšie, však nebudem ukaziť celý deň. Bože, koľko mám zrazu empatie a strachu. A čarodejnice najednou vyčarovala dva trpaslíčky. Ale nebyli to obyčejní trpaslíčci, byli strašně chytří a rostli tak rychle, že se čarodejnice ani její účetní nestačili divit. A najednou z trpaslíčků byly princezny. Ale účetní si je moc neužil, protože byl za hranicemi, za sedmero horami a za sněžkou. Jak tady stojíš dlouho? Přišla jsem někdy v té pasáži, jako čarodějnice ukradla účetnímu srdce a on si to dal do nákladu. No jasně, aby platil menší daně. Co je ti?